druhé místo v této juniorské pozici získal Matyáš Nachtigal. Já jsem zvědavý, jak do té přilby budeš lejt šampáňo. No a na prvním místě mezi juniory se umístil Petr Flosman. Mladší samozřejmě. Tam Jakub, pardon, Jakub Flosman. Já už jsem celý zmatený, protože mi vyslal v krku. Gratulace, kluci. Na druhém místě Vlasta Nachtigal. Omlouvám se, Matyáš Nachtigal. Vítězem jak?